Nemyslete si, vy, co nevěříte v Boha, že na tomto světě bude lépe, že se všechno vrátí zpět do normálu, tak, jak to bylo před 2 lety a i více. V posledních časech a letech sami vidíte a ještě uvidíte, že se čím dál více stupňují katastrofy. A to obrovských rozměrů, jako třeba potopy, oheň, krize, hlad, neschody mezi národy i v národech a tak dále. Teď dokonce i nemoci. O tom všem nás informuje samotný Pán Ježíš, že se to musí stát a že to přijde. Sami vidíte, že se to stupňuje. Na svět přichází to, co bylo předpovězené Pánem Ježíšem. Ti, co nevěří v Boha, si určitě dávají naději na to, co jim říkají lidé, kteří jsou u moci. Ale málo kdo z nich ví, že všechno má na svědomí ten zlý anděl jménem Lucifer, známý jako Satan. Kdo zná Boha, ten ví, o čem mluvím. Kdo ho však nezná, neví, co přichází na tento svět. A sám se bude divit, co uvidí a co zažije. Pán Ježíš řekl, že soužení, které přijde a vlastně už začíná, nebylo nikdy na tomto světě, které má přijít a které bude obrovských rozměrů. A věřte mi, kontrolu nad tímto, co přichází, nebude mít žádný člověk na zemi, aby to mohl zastavit nebo zmírnit. Jediný, kdo bude mít kontrolu nad tímto, co se bude dít, je sám Bůh. Vše se musí stát tak, jak je předpovězené. A nikdo to nezastaví, dokud nepřijde a nedojde k druhému příchodu samotného Pána Ježíše, kterého my věřící očekáváme. Proto já říkám, přijď, Pane Ježíši.